Takže lidi, tady Atremis a já vás zdravím u dalšího videa. Včera, 5.11. skončil BlizzCon 2016 a já můžu začít s jeho úplným rozborem, takže se vrhneme na to. První den BlizzConu budu mít rozdělený na minimálně dvě části, možná přidám ještě několik dalších částí, ale minimálně dvě. A jedna část bude věnovaná patchi 7.1.5 a druhá patchi 7.2. Ale v tomto videu si zhrneme patch 7.1.5. Tento patch byl oznámený vývojářem Ionem Hezekostesem, který musím dodat udělal výbornou práci. Je to skvělý řečník a umí parádně míchat humor s informačním obsahem. Takže jsem byl celou dobu zaujatý a místy jsem se dokonce i nahlas smál. On prostě ví, jaký typ humoru ti diváci chtějí slyšet. Místy to bylo vtipné, místy to bylo velice zajímavé. Celkově musím tento panel zhrnout velice pozitivně. Ale teď se dostáváme k tomu obsahu jako takovému. Začal tím, že nám představil jejich filozofii pro péče v Legionu. Povídal o tom, jak se MMORPG svět her, jako je například WoWko, neustále vyvíjí, jak chodíme ve světě, který prostě neustále prochází nějakou změnou a toho by v Legionu chtěli dosáhnout nějakými regulérně plánovanými patchy a taky rozebíral, jaké druhy patchů by chtěli v Legionu přinést. Představil nám velké patche, střední patche a malé patche. A rozebral nám to, co to vlastně je podle nich velký patch. Co to je pro Legion velký, malý, střední druh patche. Toto video bude o malých patchích, protože patch 7.1.5 bude podle nich v kategorii malých patchů. A už teď vám můžu říct, že tento malý patch přinese do hry víc než většina velkých patchů v Draenoru. Selfie kamera. Takže co vlastně podle nich zapadá do kategorie malých patchů a co můžeme čekat v malých patchích? Od malých patchů nebudeme očekávat obrovské věci, jako například nové raidy, nové dungeony, nové pokračování k velkým nebo nějakým důležitým příběhům, nic takového. Toto budou opravdu jenom odlehčené patche, ale tyto patche zároveň budou mít prioritu ve vydávání. Takže třeba když budou mít nějaké čtyři hlavní vlastnosti těchto menších patchů, ale jedna z těchto vlastností nebude úplně dodělaná nebo s ní úplně nebudou ještě spokojení, tak neudělají to, že tento patch odloží na jiné datum, ale vydají tento patch bez této vlastnosti, kterou nechají na jiný menší patch, takže třeba co nevyjde v patchi 7.1.5, můžeme očekávat v patchi 7.2.5 a tak podobně. Dále tyto patche budou přidávat obsah v kategorii věčné zeleně. A co to vlastně je, když mluví o kategorii věčné zeleně? Jsou to patche, které nejsou absolutně prostě potřebné a děláte nic důležitého, žádné raidy nebo dungeony, znova jak jsem říkal. Není to nic, co je nějak těžce spojené s nějakým významným příběhem v tom WoWku nebo něco takového, ale jsou to patche, které přidají obsah, který můžete dělat ve vašem volném čase, něco, co dělat prostě, když máte čas, nebo když se vám chce, není to něco, co prostě musíte dělat. Ale zároveň to je něco, co bude relevantní v budoucnosti WoWka. Něco, co tam prostě vždycky bude jako jenom taková malá postranní aktivita. A teď, když vlastně víme, co to budou malé patche, tak si řekneme konkrétní příklady, co nám přinese patch 7.1.5. Přinese nový obsah timewalkingu, pokud nevíte, co je to timewalking, tak to je obsah, díky kterému můžete znovu zažít nějaké staré dungeony z předchozích expansionů. Takže třeba když je zrovna event na Cataclysm timewalking, tak děláte dungeony z Cataclysmu, tím pádem vás to vlastně downscaluje, váš item level tak, aby ten dungeon pro vás byl těžký, aby to bylo aspoň jako nějaká svým způsobem výzva, aspoň trochu. A za tyto timewalking dungeony můžete dostávat různé odměny ve formě mountů, nebo hraček, nebo petů a tak dále. A tento patch konkrétně přidá obsah dungeonů z Pandárie, takže od tohoto patche můžete vlastně začít občas tyto timewalking eventy běží myslím týden nebo tak nějak, takže když poběží tento timewalking event, tak můžete dělat dungeony z Pandárie. Samozřejmě se přidají i nové odměny ve formě mountů, petů, hraček, které jsou vlastně spojené s tímto expansionem, takže nějaké hračky, pety, mounty na téma Pandárie. Další věc, která bude přidána v tomto patchi, je
návrat Brawler's Guild a já se nemůžu dočkat, přidají do něj nový obsah, nové bose, nové odměny pro tuto novou sezónu Brawler's Guildu. Takže v patchi 7.1.5 se vrátí Brawler's Guild. Pro ty z vás, co nevíte, co je to Brawler's Guild, tak Brawler's Guild je PvE obsah do hry. Je to aréna, ve které bojujete proti těžkým bossům s různými zábavnými nebo těžkými mechanikami. Je to znova velice vyzývavé a Brawler's Guild děláte za cílem různých odměn, znova jako jsou mounti, peti, achievementy, dokonce v Brawler's Guild v patchi 7.1.5 se přidá nový mount, řekl konkrétně, že to bude bazilišek, takže pro ty z vás, co děláte Brawler's Guild, tak se můžete potenciálně těšit na baziliška jako mounta. Samozřejmě, když se bavíme o Brawler's Guild, tak to znamená, že do hry přidají spoustu nových triček, protože to byl takový, to byla taková značka Brawler's Guild, když byla ve hře, že jste tam mohli získat tunu triček, které si můžete obléct na vaše postavy a zpestřit si tak váš šatník. Brawler's Guild je parádní v tom, že je to aréna, kde bojujete sami za sebe a pokud tedy uděláte něco špatně, tak se za to můžete vinit jenom vy sami, ale zároveň, když vy bojujete v této aréně, tak na vás přihlíží ostatní hráči, kteří čekají na to, až se oni sami do této arény budou moci dostat. Takže vám můžou fandit, anebo se vám můžou posmívat, jak jste špatní v této hře. Návrat Brawler's Guildu do něj přinese jeden nový, velice zábavný element, který nazvali Rumble, rvačka. Je to to, že všichni hráči, kteří jsou na čekací listině, budou teleportováni do arény, kde budou společně bojovat proti jednomu velkému raid bossovi, takže to bude zábavné, šílené a velice chaotické. Zároveň bude samozřejmě přidáno spousta nových odměn, nový mounti, peti, hračky a tak dále, ale bude přidána nová měna, a sice Brawler's Guild. Brawler's Guild je velice společenský zážitek a tato nová měna tento společenský pocit ještě více upevní. Budete za ně moci kupovat věci jako například rychlejší respawnování pro zápasníky v aréně, nebo nějaké NPCčko, které bude vybírat sázky na to, zdali nějaký zápasník vyhraje nebo prohraje fight, čímž budete moci otevřít nové odměny. Když oznámili návrat Brawler's Guildu se všema těmato novýma zábavnýma věcma, které jsem vám v tomto videu řekl, tak jsem v průběhu sledování křičel radostí. A to jsme ještě ani nedošli k tomu, na co se v tomto patchi těším zdaleka nejvíce. A to jsou mikrosvátky. Je to tak, patch 7.1.5 přinese nové svátky, malé svátky, menší než ty, které známe, jako například Hollow's End nebo Wintervale. Budou to jenom takové malé zábavné svátky, které v sobě nebudou muset mít třeba ani achievementy. Je to jenom něco postranního, nějaká nová aktivita ve světě. Konkrétně mluvil o čtyřech příkladech. První je den, kdy zaspomínáme na otevření bran Ankiráže. Nevím, kolik z vás zná event otevření bran Ankiráže, ale bylo to asi takto. Hráči z nějakého serveru, kolektivně, jak Aliance, tak Horda, museli nazbírat hodně obrovské množství surovin, aby se tyto brány otevřely. Mluvíme o obrovských částkách, jako například 800 000 kusů linen clothu. 800 000 kusů, to je obrovské množství a ještě ve vanile. To bylo všechno ve vanile, 800 000 kusů. A ve výsledku to vedlo k otevření bran Ankiráže a zároveň tak otevření dvou nových raidů. Ale jak bude tato vzpomínka na Ankiráž fungovat? Bude to event, který bude probíhat po dobu jednoho dne, kdy bude Aliance a Horda soupeřit v nazbírání surovinách v Silithusu, nebo možná to bude i jinde ve světě, ale prostě v nazbírání surovin. A ta frakce, která za jeden tento den nazbírá více surovin, bude mít po dobu jednoho roku vyvěšenou svou vlajku na branách Ankiráže. Což znamená, Horda nazbírá více surovin, Horda bude mít svou vlajku na branách Ankiráže, Aliance nazbírá více surovin, Aliance bude mít svou vlajku vyvěšenou na branách Ankiráže. Tyto vlajky tam budou vyvěšeny po dobu jednoho roku a znova se budete moci pokusit až zase za jeden rok, kdy budeme vzpomínat na otevření bran Ankiráže. Dále mluvil o dni dobrovolných strážců. Bude to den, kdy se budete moci připojit ke gardě vašeho frakčního města, takže buď to Orgrimmaru nebo Stormwindu, a bránit tak město před různými nepřátelskými NPCčky.
Takže zase tohle je jenom takový velice zábavný svátek, nic prostě úplně podstatného, jenom nějaká prostě taková postranní blbost. Dále mluvil o dni, kdy se vylíhnou hypogryfové ve Feralasu. Musíte zajít do Feralasu, kde se budou líhnout vajíčka těchto hypogryfů. A když tam dojdete v tento den, tak dostanete takového speciálního hypogryfského peta. Není to battle pet, ale bude to něco jako třeba Pepe, kterého budete mít na hlavě, nebo něco takového. Nebude to battle pet, který by pro vás bojoval. Bude to buď to companion pet, který za vámi bude chodit, anebo něco jako Pepe, kterého máte prostě na hlavě a jenom prostě vás následuje na vašich cestách. Poslední den, o kterém mluvil, se nazývá Boat Day, je to den loděk, úplně to nevysvětlil, ale mluvil o tom, jakože to bude, že to budou jarní prázdniny pro vaši postavu, něco jenom takové odlehčeného, takže asi si prostě na nějaké loďce vyjedete po vodách Azerotu s vašimi přáteli a prostě budete odpočívat. To jsou všechny příklady, o kterých mluvil. V poslední době jsem nad tím hodně uvažoval, proč vlastně tak miluju ty svátky ve WoWku. Je to snad má nejoblíbenější část v celkově ve WoWku. A asi jsem došel k tomuto závěru. Podívejte se na svátky, jako je Hollow's End, Wintervale, Noble Garden a tak dále. Jsou to svátky, které ve WoWku byly už od začátku a je to něco, co se od začátku nezměnilo. Možná se k ním přidal nějaký nový obsah, ale podstata těchto svátků zůstala pořád stejná. A vlastně od doby kataklizmu, kdy už nemáme starý svět, jediné, co zůstalo ze starého světa, více či méně, jsou tyto svátky. Tyto svátky mi vždycky připomenou ty staré časy, kdy jsem hrával WoWko. A já si myslím, že to funguje takhle pro víc lidí, je to prostě vzpomněte si na doby, kdy jste poprvé viděli Headless Horsemana, kdy jste prostě museli hasit ohně v Goldshireu nebo v Razor Hill. A je to prostě něco, co podle mě v celkově spojuje tu komunitu. A teď si vemte ten první svátek, o kterém jsem mluvil. Den, kdy zaspomínáme na Ankiráž. Potřebuju k tomu ještě něco víc dodat. Opravdu, den, kdy si zaspomínáme na Ankiráž, vážně, to je víceméně to, proč tak miluju ty svátky, protože si zaspomínáme na staré události a tohle je tak dobrý nápad. A ještě jedna věc, proč mě to tak potěšilo, je, že tento nápad, podobný nápad, jsem měl už strašně dlouho, jenom takové prostě menší nové události v kalendáři a podívejte se na to, ono se to opravdu stalo a já nemůžu být šťastnější. Když se to tak vezmete, tak tohle nemá žádný limit, takovéto denní svátky, když udělali něco jako je vzpomínka na Ankiráž, můžou udělat úplně opravdu všechno. Například, já mám jenom takový nápad, jestli si vzpomínáte, tak před kataklizmem, než byl zaplavený Thousand Needles, tak v oblasti, která oddělovala Thousand Needles a Tanaris, byla taková závodní dráha. Tak co kdyby třeba jeden den byl v roce takový, že by tato dráha byla funkční a hráči z celého světa by na této dráze mohli závodit na těch různých autech, které tam byly. To by byl podle mě velice, velice zábavný den. Myslím, že už jsem dost extenzivně mluvil o mikrosvácích, teď přejdeme na další novou věc. Další nová věc bude úplné předělání Blade's Edge arény, která to já si myslím potřebovala, tady můžete vidět, jak bude vypadat ta nová. V Legionu přidali už jednu novou, nebo ne přidali, ale předělali už jednu arénu, a sice na Grand arénu, a ta vypadá teď o dost víc solidně, v obou arénách byly takové staré modely, a já si myslím, že postupně se budou snažit updateovat takto všechny ty staré arény. Dokonce v této aréně bude přihlížející Ogre, který bude mít i nějaký komentář na to, jak se tento boj vyvíjí. Takže to bude asi velice zajímavé. A poslední věc, kterou v tomto videu rozebereme, bude taky zároveň poslední věc, o které mluvil Ian Hezekostas na tomto panelu o patchi 7.1.5. Budou to změny ke klasám. Pokusí se zvýšit diverzitu specializací některých postav. Specializace jsou víceméně talenty pro vaše postavy. Vždy si z jednoho řádku můžete vybrat jednu ze tří specializací. Vadí jim to, že teda podle jejich statistik, a když se podíváte na stránky jako Icy Veins nebo další jiné stránky, vadí jim to, že vždycky máte buď to jednu
jasnou volbu, nebo vybíráte mezi jednou a druhou a ta třetí vždycky není prostě dobrá, vždycky si ji nevezmete. Buď to nedává dost velký damage, nebo to prostě není tak užitečné, jak ty předchozí dva traity. A ideálně bych chtěli mít situaci takovou, že každá ze specialicí, z určitých tří specializací, stojí za zvážení a vždycky nebude jedna prostě ta nejhorší. Dále se nějak budou snažit vybalancovávat sekundární staty, jako je Mastery, Crit a Haste. V Legionu je teďka jeden takový velký problém se statama, a sice ten, že dáme si příklad Fire Mage. Fire Mageové milují Critical Strike šanci, a když je nějaký Fire Mage, který má prostě dobrý item, ale dostane ještě lepší, který má větší item level, ale podívá se na ten item a vidí, že má menší critical strike šanci, že mu přidá méně kritu, než ten, který má právě na sobě, tak v mnoha případech už tento item ani nezváží jako možnost, protože mu to prostě sníží DPS a ostatní ho nezajímá. Chtěli by nějak vybalancovat prostě damage output a ostatní věci mezi těmato třema sekundárníma statama. A poslední věc, o které mluvil, je diverzita class. Mluvil o tom, jak příchodem Legionu museli, nebo nemuseli, ale oddělali některé ability s specializací, které ani třeba oddělat nemuseli, a třeba dvě rozdílné specializace můžou sdílet některé spely. Tady dal dobrý příklad Huntry. Žádný jiný Hunter, kromě Survival Huntera, nemůže užívat pasti. A mluvil o tom, jak Survival Hunter může být sice expert na pasti, ale ostatní Huntry stále pasti můžou užívat. Ne tak dobře jako Survival Hunter, ale stále můžou užívat. A takové věci, takové podobné věci se pokusí přidat zpátky, nějaké ability, které třeba si myslí, že oddělávat nemuseli. Mysleli si, že třeba některé specializace to potřebovali, aby tam byla ta diverzita těch jejich klas, a uznali svou chybu, v některých případech oddělali až moc, ale teď si to pokusí napravit. A to je opravdu všechno k tomuto videu, je to daleko podrobnější, než jsem čekal, doufám, že to příliš nevadí a že jste si z tohoto videa třeba i něco odnesli. Doufám, že jste se mu nahypovaní na patch 7.1.5, protože já jsem šíleně nahypovaný, možná jsem víc nahypovaný na tento patch, než na patch 7.2. Znova mikrosvátky, jak nemůžu být nahypovaný. Já doufám, že se vám toto video líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám líbilo, dejte mu dislike, pokud se vám nelíbilo. Pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím zanechte mi v sekci komentářů. A pokud chcete stranit vyvědět o tom, kdyby vám nové video, dejte mi odběr. Do dalšího videa. Ahoj.